You have one 30-round magazine and 30 targets. Good luck. Který umím střílet? Hehe, kurva, dobře! Protože to znamená, že s tebe možná jednou bude voják! Ne, hovado v uniformě! Dneska budeš čistit akorát svý vlastní věc. Get ready. There's going to be 17 targets, and each target will only stay up for 3 seconds. So shoot fast. Mm-hmm.